Jaké to je být alespoň na chvíli dopravním pilotem nejúspěšnějšího letadla Boeing 737? Právě to si můžete vyzkoušet v kokpitu simulátoru letu v Němčičkách u Brna. Můžete zažít let na kterékoliv letiště světa, přistání na řece, za extrémně větrného počasí nebo s nečekanou závadou. Na tomto simulátoru můžou létat od dětí až po důchodce. Každý, koho to zajímá, tak ten si to může vyzkoušet. Není tady v podstatě věkové omezení. Tak a teď počkáme, až budeme mít rychlost. Jak budeme mít rychlost, tak já ti řeknu, začneš přitahovat k sobě a poletíme, jo? Tak ještě chviličku. Měli jsme tady pána přes 80 roků, který si to chtěl vyzkoušet, tak krásně tu létal. Tak stoupáme, zavřem podvozek, trošičku dopředu potlač. Simulátor je schválený jako tréninkové zařízení a právě piloti, kteří třeba se připravují na výběrové řízení nebo na přezkoušení, tak si to tady můžou trénovat. Aby si člověk vyzkoušel vzlet a přistání, tak je potřeba minimálně 15 minut. Lidi většinou bývají nadšení, protože mají z toho dojem, že se to doopravdy hýbe, že to chování odpovídá tomu chování toho skutečného dopravního letadla. Rádi se sem vrací. Zpátky. Trošku dopředu ještě můžeš potlačit. Dobrý to bylo. Líbilo se mi, jak to klouzalo dolů. Jak jsme přistávali. Tak, k sobě. Letání je pro mě víc než jenom práce, je to nějaké povolání. Platí to asi v každém zaměstnání, ale i to prostředí, v kterém člověk pracuje a v kterém se pohybuje, tak vlastně vidí, že může být Bohu blíž. Tak, hotovo.